HC Škoda Plzeň, vítěz prezidentského poháru pro sezónu 2017-2018. Jak se to poslouchá, Peťo? Výborně. Jsme strašně rádi za to a myslím, že před sezónou málo kdo věřil, že se takéto něco může stát, takže určitě jsme rádi. Ten finální krok se rodil tak trochu těžce, druhá, třetí třetina, dvě naprosto odlišné třetiny. Jaké bylo celkově utkání v Brně? Tak bylo vidno, že to bylo po pauze a oba týmy mali ještě nějaké rezervy. Samozřejmě z toho pramenili ty góly, jak na naší straně, tak i na jich. A snad se to bude zlepšovat teraz. Mluvil jsi, že to bylo první utkání po pauze, po olympijské pauze. Ty jsi reprezentoval Slovensko na olympiádě, nejproduktivnější hráč Slovenska. Jaká to byla olympiáda pro tebe a jak jsi se vracel zpátky na extraligový let? Tak pro mě to byla pěkná olympiáda. Škoda toho zápasu so Slovincami, že jsme nevyhrali a nepostupili rovno do čtvrtfinále, čo nás mrzí, ale nic se nedá robiť. No. Tak osobně to byla pěkná olympiáda, týmovo to moc nevyšlo, ale samozřejmě se těším na extraligové utkání. To další utkání hrajete v Liberci, hrajete ho v pátek, už s jistým prvním místem. Nebude vám chybět nějaká motivace? Teraz už to není to o motivaci, ale skôr o tom hrať dobrý hokej, aby sme sa do toho play-off dobre naladili a aby sme boli úspešní v tých prvých zápasoch play-off. Po dvou utkáních v základní části, které vás ještě čekají, přijde zase další pauza, kdy budeme čekat na soupeře do čtvrtfinále. Co se dá ještě natrénovat během té pauzy? A tak trénovat je už asi moc nič, ale uvidíme, jakého supera dostaneme. A na to se potom už budeme připravovat strategicky a podobně. Minule před zápasem s Libercem si také dělal předzápasový rozhovor. Byla z toho branka v tom zápase, takže těšíme se v pátek taky na něco? No dúfam. Já bych som velmi rád už dal gól aj tu konečně nějaký, ale snad se to podarí. No. Hlavně, aby jsme vyhrali, aby jsme hrali dobře. Tak hodně štěstí. Děkujeme pěkně.